To, co uvidíte v dnešním videu, podle mě není rozumný, legální a nikdo byste to neměli napodobovat, ale přišla ta pravá chvíle na to, kdy si z nejhoršího kabrioletu na světě uděláme bazén. Martin tady udělal profesionální výstupu, která by měla udržet několik set litrů vody. Sem dáme bazénovou folii. To není dobrý nápad. Můžu se zeptat, co prostě děláme s naším životem? Videa. Internet. Hej. Zálo. Ten podvozek to nemůže v životě vydržet. Jenom bych chtěl říct, že s tím rozhodně nebudeme jezdit na silnici a teď je tam dáme jenom jakoby za účelem vtipu. Jo. A humoru. Humoru do videa. Ale předtím než... Pak je vyndáme. Ano. Čau, čau. Nic nelegálního se tady neděje určitě. Ještě ne. To je pátek, ideál. Čekal jsem, že budeš jenom jakoby NPC streamovat a budeš opakovat Petra Kvitova. Gang gang. Gang gang. Ale vidíš tu pružinu, jak to prostě lehce křiví? Myslím ze shora, ne? Ne, ze spoda právě. Je to skvělé. Wimbledon lift. Wimbledon lift do prdele. Ono to není zas tak velký, že jo? Ten prostor není tak velký. Záleží, jestli tam půjde i rady, nebo jenom dva. No to ve dvou maximálně. Já si říkám. Já si myslím, že by rady ani neměl možná sedět v tom autě. Ale Martin potřebuje nějakou vzorovanou košili prostě. Chceš návod? Nemá to být na šikmý ploše, na ploše, kde jsou kameny a na ploše s mezerama. Mm-hmm. Nic o tom, že ho nemáš dát do auta, tam nepíše, takže podle výrobce je to naprosto v pořádku. Proč se musíme živit tím, že jsme úplní idioti? Je to zábava. To pravda. Do prdele. To se neodendal tady to spojka. Ne, pohodě už ne. Ty vole, tak to je teploučka. Tak aby nám zas nebylo moc teplo v tom bazéně, k čemu se pak koupeš, jo? Tak jako venku je vole 35 stupňů a já se budu koupat vole ve 40 stupňový vodě, ne? No, myslíš si, že ono to podle mě nebude tak nápadný, když v tom autě pojedem? Že jako, když se to dobře ořízne, a my tady budeme sedět normálně takhle, tak to nikomu nebude připadat divný. Jediný, čeho se bojím, je, že se urve tady ta věc a my vypadneme dozadu. No a my sousedové, jestli nechce na koupačku. Zdár. Citroen ve verzi bazén, právě ho napouštíme. Děláme si bazén, vole. Čau. Pojď se podívat. Tak co, tak když se s náma koupat, nebo... A dneska kluci točí klip, tak jim to můžeš to ještě. Zkusit pronajmout. Pojedeš, jo? Na chvilku, jo. Tak stejně se potřebuju dostat odsaď. Nechceš si umejit auto u Honzy? Jedem na mečku, že jo? S tímhle, jo? No. Jsem se nevěděl dva hodinu. No, tak můžem vyrazit asi. Ale a budete na tom zimně i bruslit? Mohli bysme, ty vole. M-team bruslení 2, ale na kabrioletu prostě. Jo, flaška, dobrý. Prdě, opatrně si musíš jezdit. To je příjemný, to prdě. Teď to začal trošku praskat, jak jsi sem sedl. Praskat? No, slyšel jsem takový praskavý zvuk pod prdel. Nemůže mi ta pružina prostřelit prdelí a zabít mě? Hej, předtím to bylo horký, teď to je co, studený? Ne, no ne, tak jdeš z 35 stupňů do tohohle, vole. Tak... Ne, ztrácíme vodu! To byl mouka. Tady na to vlastně nemůže platit žádný disclaimer, takže na to prostě jenom serem. Prostě to nedělejte, ty vole. Ajaj. Ne, pořád ještě voda. U tebe. Chtěli jsme se schladit, je moc teplo. Full time idiot, je můj job! Chtěl bych znovu poděkovat
holkám z Liberce za tento krásný klobouk. Velmi se mi šikno, protože jsem se nenamazal, takže jsem šel i v tričku, nemám náhradní triko, takže výborný to bylo. Ale začíná to být mega příjemný. Je to extrémně. Proč se v tom nekoupím každý den před kanclem? Já nevím. Já už bych to teď nechal napuštění u kanclu prostě, že tam bude stát. A bude na to... Martin si to dobře ohradil. Je hrozně teplo, vole. Chceš se taky šplouchnout trochu? Trošku mě ochleď. Dobrý. Děkuju. Já se ležím, že se to pízlové. Samo, zastavíme se výpu, koupíme si 10 barilů vody a dopustíme to. Nám došla voda, vole. Bráníka spíš, vole. Ty vole, koupíme si bráníka na chuť, ne, do auta. To bychom mohli. Tak jo, přijíždíme do naší oblíbené mečky. Martin, opatrně. Bude jít teplo. Ty seš hovado, podívej se, jak to... Když jsem se tě ptal, jak budeš tu vodu dostávat ven, jsem netušil, že než dojedeš sem, tak tam žádnou nemáš. Jako skoro ne, no. Tvůj manžel je idiot. On to ještě není můj manžel, ale idiot nebude je. Nebude radši už ani. Jdeme zkontrolovat s majitelem tohoto mycího zařízení, jestli můžeme dočerpat vodu. To bude teplá voda, ale bude to můžeme udělat výhrybku z toho. No my bychom chtěli teplou vodu, jestli máš. Čemu nám je, že jsme si vzali ručník, když je úplně mokrej, vole? Ty fučo! Ne! Ne, to plave úplně do prdele! Můj velký životní vzor Ivan Jonák ve všech jeho autech měl vrtačkou udělanou díru. Bylo to z toho důvodu, že měl rád, když se mu holky pomočily v autě, ale princip věci je stejný. Tekutina odteče ven. Se líbí, že Patrik tady dostal na natáčení funkci držet tyč a prostě jako ujel se toho. A drží. Víš, jak jsou takový ty bombardéry, jak ti můžou doplnit palivo paletu. Tohle je ono. Koupíme si hasičský auto a za jízdy budeme doplňovat. To jsem musel vrátit a dopustit. Máš ledňáčka, Honzo? Máš ledňáčka? Musím říct, že automička SCF patří k těm nejkvalitnějším v celém Pardubickém kraji. Nejlepší obsluha, nejlepší servis, prostě vždycky pomůžou, když vám zrovna ve vašem pojízdě bazénu dojde voda. A ledňáci prostě, ale už nejsou ledňáci zdarma kmití. Jakoby to je program číslo 6, dopuštění bazénku. Dopuštění bazénku ledňáček zdarma. Ale musí jo, být prostě... Jo, bazénku více jak 1000 litrů. Jo. Jo. Když je víc jak 1000 litrů, tak máš ledňáček v tomu zdarma. A litr za 10 korun, neber to. Looking at me like who bigger than she. I'm the one who they wishing to be. Taking my time cause I don't wanna be. If you making a plate then I already ate. I book a flight and go chillin' to Loom. Turn her heads when I walk in the room. I know he want me, his bitches are lame. And she making a year what I spent on the chain. Making it rain. Doing my thing. And I'm young, still got that money. My pockets is chubby, nothing was the same. Taking your boo. Making it move. Like flexing on niggas and bitches addicting. Feeding for me how they usually do. Ale když budeš sedět takhle, tak vlastně vypadáš jako, že jedeš normálně v tom autě. Jo, nikdo, nevzbudíš jako pozornost. Nevzbudíš pozornost. Nazdár. Čau. A vlastně to není vůbec špatný. Reálně takhle, když si sedneš, tak to působí jako, že jedeš v tom autě. Jseš trošku vejš, ale podle mě zvenku nikdo netuší, že tady máme bazén. Kdybychom tady to oblepili tím nafukovacím ještě a měl by ten nafukovací kraj, aby to nám to jako... Bumper, vole. Bumper. Mě překvapuje, že to drží a nepraskly nám ty... Teď se asi někdo točí v tom autě. V pohodě. Fascinuje mě, že Wimbledonová metoda funguje. Takže můžeš kombinovat Wimbledonovou metodu a Wim Hofovou metodu. Ale pořád mi je trochu teplo. Vzal bych si koupit milkshake. Martine, vem to do driveu, prosím tě. Jedeme do KFCčka. Dobře, díky. Bylo ti teplo nebo co, Martine? Ježiš, to teče venu. A do prdele, tady bude kruháček, ale ten je na tvoji stranu, protože my si jíždíme na prvním. Yeah. A? Ty vole, bengaro, píči. Kde? Sedni si normálně, Tomášek. No, tak to nikdo nepozná, vole. Zastav hned na prvním parkovišti. Počkej, oni jeli doprava.
Ty píčo, já jsem měl infarkt. Teď jsem se málem posral. Jestli se tam neotočí a nevrátěj se. Krávo. Ale tak dobrý, no. Tak jak si chceš vylíst? Jo, tady mě někde vyhoď, no. Dobrý den, ano, já bych vás poprosil, jakou příchuť máte šejku? Čokoláda, karamel, purák, jahoda, vanilka. Tak jeden vanilkovej. Malý, velký, střední. Střední a jeden čokoládový střední. A je tady trošku zima v tom stínu, Martine. Dobrý den, kartou prosím. Vrvete. Čau, čau. Telefon vracím. Beru. Takže vanilkovej. Čoko, jasný. Tohle je burák. Tohle je burák? Ne, to je čokoláda burák. Tohle je burák, jasně. A vanilka, díky moc, měj se hezky, čau. Můžem. Klidně se pojď spláchnout, jestli chceš. Nás ještě čeká 3 hodiny brigáda. Jo? Urání a nošení, všechno. Jak chcete? Co se sakra děje, ty vole? Čau. Jedině jo, v bazénu. Ale fotky jenom v bazénu, jinak ne. Já musím odložit ty šejky. Kam ty jdeš prostě do trenek, reálně jdeš dovnitř. V pohodě. Hele, tohle je veřejný bazén, prostě jako. Kdo se tady chce vykoupat, feel free. Kdokoliv, kdo nás dneska potká, může do bazénu, jsme s tím v pohodě. Děkuji. Díky, díky. Tak aspoň schlazení. A kam jdete ještě na stavbu? Tak když byste potřebovali prostě se schladit, tak my bysme se tam když tak ještě otočili. Jasný, jasný. Ať prostě vám tam není vedro. Kámo, týpek jsem fakt vles. Já jsem to nečekal. Ale frajer prostě jako hecnul to. Šel do bazénu, schladil se prostě. Ví pro co si šel. Ví pro co si šel jako. Nic, jako já jsem spokojený. Funguje to skvěle. Patrně. My jsme uvažovali nad tím, jakým způsobem to vlastně dáme pryč z toho, a to je teď vlastně ten nejmenší problém. Jo, no. Podle mě to vyhážem ven po cestě do kanclu a to, co nevyhážem ven, tak prostě pak vezmem naší vrtačkou a čerpadlem, který jsme koupili. 350 Kč nejlepší investice. Podle mě spousta lidí se neuvědomuje, že sedíme v bazénu. Já si to fakt myslím. Říkaj, ale tam má jenom nějakou modrou plachtu a vycházím, že jsme ve vodě. Že tohle je jediný místo, kde by nás mohli chytit. No, teoreticky. No jako mohli by za náma vyjet, ale když tak rychle zastavíme. Týpek v oranžové vestě, to znamená, že ten někdo, kdo má na starosti bezpečnost, tak tomu se to vůbec nelíbilo. Vždycky jenom navážu ten oční kontakt a týpci. Myslel jsem si, že to bude horší nápad a čekal jsem, že nás zavřou, ale tohle je prostě jakoby unikátní, univerzální bazénový systém. Pardubice jsou, já nevím, jestli vlastně Pardubice nejsou česká Florida. To občas si říkám, já že jo. Že by to měl být občas si říkám, prostě, že jo, no. Tady to nikomu nepřipadá divný ani. Ne, tady lidi prostě žijou svůj každodenní den a jim prostě úplně absolutně jedno, jako co se děje. Absolutně, lidi tady jako procházejí. Ne, podle mě jenom závidějí, že se nemůžu skladit taky po cestě. Že? Upřímně. Taky bych byl nasraný, že nejsem ve vodě, že jo. Upřímně, já jsem dlouho nejel v autě, v takovémhle teple, jo, bez klimatizace, v takovém komfortu. To jo, no. Tohle je fakt jako velmi příjemný. Sice to byla voda z vrtu a měla asi 7 stupňů, ale už se ohřálo. Už se to ohřálo. Už se to ohřálo. Ty vole. Budeš hodně zatáčet tady doleva? Budu. Zatáčka silná, co? Je. To se posral. Stop.